Tento pořad vám přináší dřevozpracující družstvo Lukavec. Výroba řeziva, deskových materiálů na bázi dřeva a nábytkových dílců z laminovaných desek. DDL. Dřevo, dovednost, lidé. Váš oblíbený pořad a skvělou podzimní akci na sedací soupravu Loft News obývací stěnou zdarma vám přináší www.nabytekkuplevne.cz. Nastalo nejvhodnější období na očkování proti chřipce. Radnice bude rozesílat SMS zprávy. Právě začínají nové regionální zprávy Krásný den. Právě nyní nastala nejvhodnější doba na to nechat se očkovat. Podle hygieniků je očkování vhodné zejména pro lidi starší 65 let, pro které může být chřipkové onemocnění i životu nebezpečné. Vysoká teplota, bolesti svalů a kloubů a celková únava, to jsou nejčastější známky přicházející chřipky. Jedná se o virové onemocnění, které nás přepadá velmi náhle. Očkování je vhodné pouze v období, kdy žádnými obtížemi netrpíme. Navíc není vhodné pro osoby trpící alergií na vaječnou bílkovinu. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Humpolecká radnice zavádí novinku, plánuje lidem rozesílat SMS zprávy ohledně například krizových situací. Cílem je zvýšit informovanost občanů o dění v jejich městě. Navíc bude pro tyto účely zprovozněn také Facebook, kde lidé rovněž najdou důležité informace. Výhodou je navíc to, že si každý může sám zvolit, jaký druh informací ho zajímá, ať už se jedná o sport či kulturu. Ale zprávy o krizových událostech dostanou všichni. Systém by měl začít fungovat od 1. ledna příštího roku. Pro televizi R1 jich Martina Brožová. Tímto končí dnešní zprávy R1. Mějte se krásně a na viděnou opět příště. Tento pořad vám přináší Stampy, obchod s výpočetní technikou a internet service provider. Rychle a levně nakoupíte notebooky, stolní počítače, monitory, tiskárny a veškeré příslušenství s možností otestování zboží před koupí. Další služby a online nákupy na e-shopu www.superlevna.pc.cz nebo na telefonu 606 385 070. Pneubazar u nás. Mírně jeté pneu za 30% ceny nových. Pneubazar u nás, Velký Beranov. Nové pneu za ceny jako na internetu namontujeme a vyvážíme zdarma. Pneubazar u nás, Velký Beranov. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Rozjeďte tu nejlepší barparty s exkluzivními likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Není proč dělat kompromisy. Měníme chuť v ten pravý prožitek. Nové likéry od Fruko Schulz.